Herr Rehobo, okkultus neobjektiv. Ein Blumenkarren hat sich von alleine so, in Bewegung gesetzt, ist dann 7 Kilometer lang gedauert. 300 Augenzeugen. Viel Spaß beim Hexensommer. Dal na cestu a cestoval více než půl kilometru, mnoho svědků. No, máme tady všechny záznamy o ověřených psychokinetických pokusech. Víte, já hledám nějaké zajímavosti, jak se vede bezvadně. A co dělá škola? Já myslím, že ty vědci se těší na tvoji velkou hlavu. Ne, myslím, že se zajímají úplně něco jiného. Hele, Harry, prosím tě pěkně, zavři ten obchod a udělej mi něco dobrýho. Ne, mám tady krásnou knížku, Magická cesta bohatství a štěstí. Na čem pracujete? Je to takový... No, snažíme se na něco přijít. Pro jednoho starého přítele. Pro koho? Okamžik, pardon. Ano. Bis 7 Uhr Wochentag, samstags bis Mitternacht. Danke sehr. Máme 7 dnů v týdnu otevřeno do půlnoci.